Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jindřich Šídlo. Jindřich Šídlo, známý český komentátor, ale taky v současné době šéf-redaktor politického zpravodajství i názorových rubrik a komentářů v Hospodářských novinách. Politik. Jediný novinář, kterýmu jsem napsal v životě obdivný dopis asi před 15 lety. Já si to pamatuju. Když jste začínal v Respektu. A myslím si, že jsem se nesplet, že jsem ten talent poznal už tehdy, protože si pamatuju, že to byla reportáž v Respektu a byla napsaná bravurně. Já se na vás taky já dívám. No, ne, ale tak začali bychom takhle přátelsky. No, by bylo to. Ne, ale byla napsaná bravurně právě, protože byla úplně jiná než většina těch reportáží v českých novinách a myslím si, že vám to zůstalo. Ostatně dostal jste řadu cen, takže je vidět, že si to nemyslím jenom já. Tak, vlastně někdo, děkuju. Taky jste velký fanoušek fotbalu, jak jsem zjistil, zejména nějak jste maniakální arsenalista, že jo? Ano, ano. Arsenal je teď v půlce, nebo v půlce tabulky, tak zhruba ne. No, v půlce sezony a v půlce tabulky, ale to my jsme zvyklí. To vy si doufáte? Ne, my už nic nedoufáme, fanoušci, to my už vidíme, jak to dopadne. Jo. To jsou taky, no, toto je fáze očekávání a fáze zklamání, která se odehrává každý rok, ale většinou to vydrží až do Vánoc. Do Vánoc, že pořád no, je co ale tak žít. Letos budou klidnější Vánoce, protože zdá se, že letos, že už můžeme čekat zase na to léto. Na to léto, jako na naději. Já si vždycky říkám, že nevím, jestli se víc těším na to, až ta sezona začne, nebo až už konečně skončí. A vy jste taky hrál fotbal jako mladý, že jo? Jako mladý jsem hrál. A s tím to souvisí? No, že máte tak rád fotbal? No určitě, určitě. No. Tak já jsem hrál fotbal do svých asi 18 let závodně. Nikdy jsem ty nedosáhl takové úrovně jako pan Kozáček, ale hrál jsem s řadou nebo proti řadě jako slavných českých fotbalistů. No, já jsem hrál třeba proti Pavlu Nedvědovi. Prosím vás. No, on hrál v Plzni mimochodem tehdy. Aha. A byl takový malý a vůbec nebyl jako z toho ročníku nejlepší. Ale bylo to v roce 87, no. Jo. 6 možná. Tak se zlepšil. Prosím vás, no a teďko, ten šel malinko nahoru. Pak šel, nevím, jestli byl u vás, ale pak šel. Pak, tady pak, byl, teda, no. Tady ale jsme to udělali jinak u Nedvěda. Ten šel nahoru samovolně a tady jsme spíš oslavovali tu kariéru potom už. Ale zase díky tomu jste stal šéfem tam potom. No ale tak co říkáte té situaci v novinách? Jako myslím celkově ty média, že jo? To je taková revoluční situace, technologická přeměna. Vypadá to, že to bude všechno končit a něco začínat a nikdo neví, jak to bude končit a jak to bude začínat. No. Co myslíte vy? Já nevím. Já myslím, že to neví nikdo. Kdo tvrdí, že to ví, tak lže. A kdo by to věděl, tak už je v tuhle chvíli boháč. No, já jsem začínal jako v docela idylický době, musím říct. Jsem no. Začínal v roce, když byste mi psal, to já už jsem měl za sebou jako celkem dost let. Já jsem začínal před téměř 23 lety. A to jako lidi četli noviny, kupovali noviny, ano. Zajímali se o politiku a nadávali na ní sice stejně jako dneska, ale ano. Aspoň si k tomu kupovali ty noviny a dneska ní nadávají a ty noviny už se nekupujou. A takže jako za těch 23 let, za ten čas jako to prošlo velikou změnou. No. Jako lidi nechtějí platit za to, co je na internetu a já to chápu, protože k tomu nikdo dlouho nevedl, takže ty noviny jsou všude na světě a v Česku zvlášť, že jsme malý trh, tak jako jsou ve složitý situaci. Jsou, ale taky je problém, já jsem byl ten, co si kupoval Patery noviny ráno, ale já nevím, proč bych si dneska kupoval vzpomínky na včerejšek jako ráno. No, to máte samozřejmě pravdu. To máte samozřejmě pravdu. Jako ve zpravodajství. Ano, ano, ale tak ten dnešek je na tom internetu, tak ten je zadarmo a nám ty peníze samozřejmě někde chybí. No. No jo, no tak to je celosvětový problém. A druhá pravda je, že oni dneska si lidi najdou taky jiný, jak si bych řekl, oblasti, kde si hledají ty komentáře nebo názory, než je noviny. No ale vy přitom jste takovej jako v té digitální oblasti docela zběhlej, ne? Že s tím nemáte problém. Je to zvláštní, že jsem ve svém věku to ještě zachytil, ano. Takže já vím, co je internet a tak. Ne, takže... ale to, že to ovládáte docela dobře. No, snažím se. No, to, ono bez toho to jako nejde dneska. No, prosím vás, teď co říkáte tomu, co se nám tady přihodilo, novináři jsou jedni z těch, co jsou to nejrozrušenější, že máme teda tady pana Babiše, ministra financí, on zároveň vlastní největší noviny, že jo? A no, on vlastní to vlastně víc. No. Jako, no, vlastní víc, ano. Má Mafru tedy, to znamená vlastní toho víc.
Dobře, a teď je to problém, on je ministrem. A teďko, jak by se to dalo teda vyřešit, aby se to nestalo? No nějak. To já myslím, že už se to ono by se to teoreticky asi dát vyřešit, jako dalo, kdyby to třeba prodal, což nemá úplně v plánu. Já myslím předtím, aby to nemohl koupit, že by se řeklo... To neudláte nic. No ne, ale že by se řeklo, kdokoliv bude ministrem, nesmí mít noviny, nebo jak tomu ve svobodné demokratické společnosti brání? Nějak. Mimochodem Karel Schwarzenberg byl senátorem v době, kdy vlastně Respekt, on teda ten Respekt vlastnil dávno předtím, než se stal senátorem. A vím, že to pro kolegy z Respektu nebyla jednoduchá situace. Mně je především líto, já jako obecně nemám rád takový ty jako poznámky, které vidím hodně na tom internetu, na těch sociálních sítích, jakože Babiš něco nakázal, co se má napsat v Mladý frontě nebo v Lidovkách, protože to je, vím, že to je nesmysl. Že jako Andrej Babiš opravdu nakazuje to, co se v těch novinách má psát. Ale je mi líto vlastně těch kolegů, kteří tam jsou, a já mimochodem úplně stejně to slyším, co, že nám nakázal Bakala, co zase máte Bakalu. No, já jsem právě chtěl říct, tak to je vlastně obdobně, akorát není ministrem. No, teda. To je dost výhoda, že není ministr. No, uvidíte příští rok, třeba bude, že jo? Já bych řekl, že ne. Ale mě vždycky jako líto těch kolegů, že tohle to musí snášet, ať napíšou cokoliv, a navíc jako oni mu musí psát. Jo. Jako psát vlastně majitele je to nejtěžší vůbec, co vás může v té novinařině jako postihnout, protože jako prezidentovi, premiérovi, to se vám nedává dobře, jo? Nedávajte svým majiteli. Takže v tom je mi těch kolegů líto a myslím, že, jako, že ta kritika na jejich stranu je nespravedlivá. Na druhou stranu... No ale já vím, ale jeden z těch největších humbuků kolem toho Babiše dělají právě ty novináři. Na druhou stranu. No a ti se pro něj nepracujou. No? No, jasně. No, já ten humbuk nedělám, no tak já myslím, že to nemá moc jako dobrý řešení. Ne, ale... Na druhou stranu my jsme díky tomu získali z radu jako šikovných kolegů nových, takže já jsem za to vlastně vděčný. No ale pak máme třetího, pana Soukupa, ten vlastní mediální agenturu, a Týden a nějaký časopisy. Čili ten má mediální agenturu, to je taky mocný instrument, že jo? To je pravda. Pak máme Daniela Křečínského, který vlastně... No, ten má zase Ringier. V kterém vychází Deník Sport. Víte co, já si pamatuju, v 90. letech tady ty média vlastnily kompletně německý vydavatelství. Ano. Já si myslím, že to byla zlatá doba českého tisku. A protože ty Němce opravdu zajímalo, má dáti dal a nikdo je jako nemohl moc podezřívat, že je zajímá ten obsah a že raději, co se tam má psát. Nicméně jsem to celý léta poslouchal, jo, že jako ty noviny v těch německých rukách je veliký nebezpečí pro českou svébytnost a tak. No a teď to patří Čechům a nespokojení jsou všichni znova. No. Já... To máte těžký pak. No ne, tak ono se tenkrát nadávalo, že ty cizinci nemají vztah k té zemi a že oni teda nemají ten vlastenecký put, jak si budovat přes ty média tu zem, protože jim jde jenom o peníze. Tak teď to šlo jim o peníze, bylo to úplně ideální. To taky mimochodem byla doba, kdy ty peníze v těch médiích šlo vydělat. No dneska už těch médiích jako těch peněz moc nevyděláte přece jenom, protože to šlo hrozně dolů, takže ta situace je dneska taková a myslím, jako, že se hned tak nezmění. No a pak řekněte mi, já mám takový pocit, tady jsou v podstatě troje noviny, když to tak vezmu. Čtvery. Celostát. A myslím si, že to vede k tomu, že ty novináři u sebe vlastně radši vůbec nereflektujou, protože on nikdo z nich neví, kam přejde příští týden. Jako tady chybí vzájemná reflexe těch novin. Nemyslím, že by to bylo něco krvelačného, ale že by napsali, tohle, co jste napsali, je blábol nebo nepravda. No, ono se to občas děje, ale je to pravda, protože ten tech je malej a my se všichni známe. Jo, no. Ty novináři se znají všichni a většinou spolu buď to někdy pracovali, nebo máte pravdu, spolu možná budou pracovat. A jako taková skupina, která kočuje po těch médiích jako řadu let, se jedna parta sebe odejde někam jinam a za ní tam nastoupí jiná parta, takhle probíhají. Jako máte pravdu, je to problém, ale ono to jako tady nikdy moc nebylo. To jako nic tady nemělo kulturu velkou, něčeho. Tak jako ta mediální kritika jako je věc, která tady taky tu kulturu nemá. Myslím, že jako ještě nějakou dobu mít nebude, i když se o to někteří kolegové jako velmi snaží, třeba na Facebooku kolem půlnoci, tam máte ty kritiky spoustu. Tam je to hodně, no. To tam se jako doštete, tam se doštete hledacos, no, to je pravda. Ano, a někdy teda ne pod svýma jménama, trošku jinýma, ale tam ale to je... Ale i pod svýma, já často koukám, já jsem často překvapený. Vy píšete leta jako politický komentátor, takže taky přicházíte do styku s tou politikou, pořád s politikama taky. Jak to máte s politikama? Dobrý. Jo. No, já už jsem jich viděl docela dost, musím říct za tu dobu, takže často mám takový pocit, že si říkám, přijde ještě někdo další, jo, po vás. A já jsem zažil asi 11 premiérů, no, nebo ty všichni jste zažili ještě, 11 premiérů, ale já jsem třeba s nima mluvil a tak. A já s nima mám jako většinou vztah korektní, protože já se snažím vyvarovat toho, že bych jima pohrdal. Já si myslím, že jako to je blbost, to se nemá novináři stát.
jako nekamarádím se s nima, jako s řadou z nich se samozřejmě znám dlouho, zažil jsem s nima řadu veselých historiek, ale jako v zásadě k ním udržuju chladně profesionální vztah. Který... No, bude to těžký hledat tu pozici, že aby si člověk nezadal a zase na druhou stranu, aby nestratil jaksi ten kontakt? Jo, ale ono to je taky tak, že oni ti politici pak jako potřebují s těma médiama mluvit. Jako kdo si myslí, že, jako, že nebude potřebovat ty média, tak se mýlí, protože nakonec pak vždycky jako s těma novinářima chtě nechtě mluví. Samozřejmě, že většinou nesnáší úplně, ale to jako... No a když se pak rozčílej, tak se rozčílej na vás taky, ne? No, jasně. SMSky lítají, ne? No, já musím říct, že od té doby, co Miroslav Kalousek zavolal tomu vyšetřovateli, který to pak s tím šel ven, tak jako tyhle ty aktivity trochu ustaly, ale já jsem měl řadu moc hezkých SMSek. Jako, Miroslav Kalousek občas psal básně, jednou mi psal, že jsem se ho dotknul nějakým článkem, že se to dotklo jeho děti, že se jeho dětem posmívají děti ve škole. To mi bylo líto, protože to není jako hezký. Tak jsem se pak podíval, těm dětem bylo asi 20. Jo. Měl jsem sbírku SMS-ek Mirka Topolánka, tam jsem se naučil jako základy ostravštiny, takový ty jadrný docela. To jsem často nevěděl vůbec, co znamená. Co říkáte třeba tomu, jak se stala nehoda tady s vaším panem majitelem Bakalou, že vypadne ze zpráv z toho projevu Zemana? Tak co si o tom myslíte? Myslím si, že vůbec nebyl důvod, aby to vypadávalo. Myslím taky, ale když se to stane, co si myslíte o tom jevu? O tom faktu nebo jevu, že to prostě tam není najednou. Já si myslím, že to tam být mělo. Já jsem vůbec nepochopil, proč o tom dali zprávu. Jo, jako ono to odvysílali odpoledne v rámci přímého přenosu. To byl projev Miloše Zemana, kde kritizoval vlastně vedle Koženýho dal taky pana Bakalu. Tak, a Česká televize odvysílala jenom Koženýho a pak šla replika a jiní a dala tam takový krátký střih, kde tam dala použila archivní nějaký záběr. Já myslím, že to je prostě čistě vystřílené. Já jsem to nepochopil, já bych to neudělal, protože... Jako... Ne, ale to já o tom nepochybuji, že byste to neudělal. Já bych to taky neudělal. Ale co to je? Já myslím, že to je obava z toho, že mohl ten prezident jako nasknout někoho, kdo si to nezaslouženě to vysvětlovali, takže že tam nebyla protistrana, aby se k tomu vyjádřila, no, že ten Kožený je odsouzený, pan Bakala není odsouzený, a že kdyby tohle o něm řekl, že by tam nebyla reakce pana Bakaly, no a tak to by se nedá dělat zprávy vůbec skoro. Ale oni by se dali dělat zprávy, ale já jsem nepochopil, proč si, když už o tom museli dělat teda tu reportáž, tak proč si do té reportáže vybrali z toho půlhodinového projevu prezidenta zrovna tuhle větu a tu ještě střihli, jo? Jako mě to nedává vůbec žádnej smysl, ale vím, že jsou na to ty poslanci jako v té sněmovně jako velmi rozčílení. No, tak to já je trošku chápu, protože takovýhle stříhání, to bylo pracní stříhání. Ne, to trvá chvilku přece. Ne, je to určitě delší, než to tam nechat. No to jo. No. A zkrátili to asi o 2 vteřiny celkovo je, jaksi. No, ani ne. O jméno. No, ale tak vyndávat jména, to je taky vždycky divný. Druhá věc je, já myslím, že chybou se stala cenzura. Ale je to pro mě cenzura, to mě nikdo nevymluví. Jakože mě někdo řekne, že to je chyba, no vražda je taky chyba. No, většinou, no. No. Ale... Tak. Já s váma souhlasím, ale já v tom nejedu. Jiné, no, já jako, vím, že ne. No. Já si tady s váma chtěl jako to problém. A hned na to mě trošku rozruší, když ředitel České televize, pan Dvořák, řekne, že to bude řešit etický panel. To znamená, tam není v té televizi, kdo by to posoudil. No, to je ten etický panel. Etický panel je, pokud vím, složen se zaměstnanců České televize, od toho byl taky zřízen, tak ona to spíš bude posuzovat Rada České televize, bych řekl, případně se o tom bude mluvit v té sněmovně. No. A to není jasný, že to je kiks a teď jde o to, jestli to udělal někdo dobrovolně, nebo mu to jenom nařídí, teď je to jednoduchý, ne? No pro nás dva jo. No a ten váš projekt DVTV, kde máte Drtinovou s panem Veselovským, a paní Drtinovou s panem Veselovským, no myslím, že je dobrý projekt. Nebo... Je výborný. No. Je výborný. A víte, co se mě na něm zdá moc dobrý? To je kus toho českého světa, který, myslím, se projevuje i v té novinaři, já ho upřímně nenávidím, že to je jedno. Tak ať jdou, máme jiný. Jakože... Že odejde Drtinová, Veselovský je jedno, máme tady jiný, taky takový. Všichni jsou stejně dobrý. Přijde mě to něčím fascinující. Mně taky. Mě taky na druhou stranu i z BBC odcházel jako Jeremy Paxman. Ano, to je pravda. Jo, jako legendární britský moderátor, který 16krát položil tu samou otázku. Ano, já vím, to slavný, no. Ale já, jako pro nás je to dobře. Já jsem samozřejmě rád, že sedím v jedné místnosti s Martinem Veselovským, Danielou Dotinovou a lidma kolem nich. Jako... Na ten projekt se mě zdá výborný, já mu ohromně přeju, protože si myslím, že to je šance v tom digitálu. A je to tak, no, vypadá to, že to baví i lidi, což je důležitý. No.
No tak já od té doby se dívám na to a nedívám se na události a komentáře, že jo. Taky tohle si můžete pustit, kdy chcete, že jo. Za prvé a za druhý si tam vybrat, který. Hmm? Takže... Tak ono, to je asi budoucnost, já to nejad říkám teda v televizi, ale to je jako nebezpečí. No a televize na tom je úplně stejně. To je pravda. Všechny ty digitální média, tady si musíte rozmyslet za 10 let, co bude to, čem budete zajískat tvorby obsahu, ten uživitelný, nebo ten, co se uživí. Toho se bojím. Ale vy se toho bát nemusíte snad. No. Já občas se toho bojím, že si říkám, že přece jenom jsem jako přes 20 let dělám to samý, nic jiného neumím, teda respektive, já nevím, jestli umím i tohle, ale jako aspoň se tím nějak živím další dobu. Představa, že bych musel jako najít něco jiného, je plně děsivá. Ne, naopak. Bude třeba jednou jenom stránka Jindřich Šídlo a jenom vy, no. Třeba. Tak jestli zaplatíte za to nějaký předplatný, já vám pošlu pak nabídku předplatného. Ne, že byste to platil celý, ale že kdybyste si pak koupil třeba předplatný. Ale mě do toho netajíte, já vám to tady dávám jako vizi, že byste... Já jí beru, ale hned vám to nabízím zpátky. Že vy máte šanci svým talentem, se to a jinak, když jste u pana Bakaly, tak co se obracíte na mě, jděte za ním. No ne, já mluvím o 10 letech. No to já, myslíte, že na tom budu líp než Bakala? To nevím, ale co nebudete mít co dělat, až si to budete chtít číst. Já jsem uhlí měl v ruce někdy jako dítě naposled. Já nikdy. Nikdy, no. Já vůbec a já v tomhle světě nejdu, ale druhá věc, tak tady budou jiný, že jo, který vás třeba zainvestujou, jenom vás. Já jsem nemluvil o investicích, já jsem mluvil o tom, co mi ty lidi musíme učit, že, nebo žádat o to, ne učit, to zní jako na bubřele, že to tak prostě bude, že jednou si budou za to, co chtějí číst, třeba vy za mě, jsme se domluvili, tak, že si budou muset i třeba připlatit. To myslím, že bude, ale já myslím, že to nebude problém, když se jim za to nabídne, že tam nebude žádný jiný rušivý obsah, jako je reklama a podobně. Se to rozdělí na ty, co si to zaplatí, bez všeho, a na ty, co to budou chtít zadarmo s reklamou. Uvidíme. No. Ten, kdo to, na to jednou přijde a vymyslí to takhle dobře, to bude hrozně bohatý. No nechcete to vymyslet teda? Já se na to nepřipadám dost chytrý. No. Já taky ne. No, Jindřich Šídlo! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou buď tady v divadle Arka, nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.